Pokloňme se před králem, klekněme před naším stvořitelem. Nyní pokloňme se před králem, klekněme před naším stvořitelem. Vždyť on je náš Bůh a my jsme ovce pastvy jeho, stádem jež on sám vodí. Rukou svou Bůh nás vodí. Nyní pokloňme se před králem, klekněme před naším stvořitelem. Nyní pokloňme se před králem, klekněme před naším stvořitelem. Vždyť on je náš Bůh a my jsme ovce pastvy jeho, stádem jež on sám vodí. Rukou svou Bůh nás vodí, stádem jež on sám vodí. Rukou svou Bůh nás vodí. Pokoj vám, bratři a sestry. Já bych vás chtěl přivítat na dnešním shromáždění. Vítám i vás, kteří nás sledujete přes internet. Přeji nám všem, abychom mohli i dnes společně nabrat ze slova Božího osvěžení. A stejně tak z písní, které jsou pro jeho chválu a z celého programu, který je pro oslavu našeho Pána Ježíše Krista. Já bych chtěl poprosit, abychom povstali a vyprosili si požehnání pro tuto chvíli. Pane Ježíši, chceme tak tobě poděkovat, že jsi ze tvé milosti nás přivedl sem, že jsi vzbudil v nás tu touhu být společně jako tvá církev tady pohromadě a slyšet tvé Boží slovo. Chci, Pane, tak moc poprosit za to, aby si byl přítomen svým Duchem Svatým v každém z nás, aby jsme tak mohli načerpat to, co ty nám chceš říct do dalších dnů. Amen. Amen. Můžeme se posadit, děkuju. Proč jsem vás zrovna přivítal slovy s přáním duchovního osvěžení, abychom nabrali osvěžení z Božího slova. A já si myslím, že odpověď je jednoduchá. Můžeme si na ní odpovědět v otázce, je zde snad někdo, kdo nechce osvěžit Božím slovem? To asi určitě ne, protože to bychom tady nebyli. Vždyť dodává opravdu osvěžení je náš spasitel Ježíš Kristus. V knize Izajáš ve 12. kapitole je psáno, hle, Bůh je má spása, doufám a jsem beze strachu. Hospodin, jen Hospodin je má záštita a píseň. Stal se mou spásou. S veselím budete čerpat vodu z pramenu spásy. Chvála Pánu za jeho dílo spásy. Pro nás je to velká Boží milost. To, že i dnes uslyšíme Boží slovo, je jeho velká milost. A poděkování také patří bratru kazateli Jaroslavu Pospíšilovi, který jako věrný služebník našeho Pána Ježíše, tak přijal pozvání k nám do sboru. Děkujeme, že jste tady. Vítejte. Těšíme se na vaši službu. Přeji nám všem, ať dnešní shromáždění můžeme cítit Boží blízkost
A samozřejmě to přeji i vám, kteří nás sledujete přes internet. A budeme teď společně zpívat píseň číslo 279. Vím, že Ježíš miluje mne. Je název této písně. Číslo 279. A po této písni prosím bratra Zdenka Soukupa o úvod k modlitbám. Opět budeme mít milost a budeme se moc modlit. Píseň číslo 279. Na úvod bych přečetl z knihy Židům z 2. kapitoly 17. a 18. verš. Kniha Židům, 2. kapitola 17. a 18. verš. Proto musel být, je zde míněn Pán Ježíš, ve všem jako jeho bratří, aby se stal veleknězem milosrdným a věrným v Boží službě a mohl tak smířit hříchy lidu. Protože sám prošel zkouškou utrpení, může pomoci těm, na které přicházejí zkoušky. Tolik slov, posaďte se. Život je těžký. Tento povzdech často slyšíme i my, jak si lidé často stěžují. Ani se jim tak moc nedivíme, když vidíme různá utrpení lidí, tolik nespravedlnosti ve světě a těžkostí a zklamání v různých situacích v jejich životě. A na konci lidé bez Pána vidí smrt, která učiní všemu konec. Pak můžeme pochopit, proč takto lidé mluví. A slyšíme to opravdu častokrát.
Často znají jen nejistotu na tomto světě a žel nemají žádnou naději pro věčnost. V tomto případě můžeme život u těchto lidí pociťovat jen jako těžké břemeno. Avšak je tu jen jeden, který nám i jim může ve všem dokonale rozumět. Tím jedním je Pán Ježíš. A díky mu za to. Vždyť sám sestoupil z nebe na tuto hříšnou zem. On sám na svém těle zkoušel utrpení, zklamání. On sám proleval slzy. Proto tebe i mne může potěšit. I když byl světem nenáviděný a opovrhovaný, tak i přesto ti chce prokázat svoji obrovskou nefalšovanou lásku. Byl všemi opuštěn, ale tebe se nikdy nevzdá, když ho přijmeš za svého zachránce. V Janově evangeliu 6. kapitole 37. verši nám Bůh vzkazuje: toho, kdo ke mně přichází, jistě nevyženu ven. Nezapomeňme, že Pán Ježíš vzal všechnu naši bolest, trápení, těžkost a hřích sám na sebe. A to hlavní, že vzal na sebe náš trest za naše provinění. Může nám dát odpuštění našich vin a věčný život. A co můžeme udělat my, abychom ho mohli mít za svého zachránce a spasitele? Stačí jenom to jedině, přijmout do svých srdcí. Musíme mu důvěřovat a přicházet před jeho tvář s každou těžkostí a s jakýmkoliv naším břemenem a on ti pomůže od nich a je schopen v každém trápení svého života ti pomoci. Tak povstaňme a modleme se za to, že našemu Pánu můžeme svěřit naše těžkosti, starosti a břemena, které nás tíží, a on nás od toho všeho vyprostí a vysvobodí. Tak bychom povstali a děkovali. Zůstáváš věrný. A tak, drahý Pane, já ti děkuji za to, že můžeme se na tebe spolehnout, že ty jsi tak laskavý, milostivý, trpělivý Bůh. A ty nám dáváš vše potřebné k životu na této zemi. A tak, drahý Pane, já ti děkuji za tvoji velikou lásku, že tak můžeme ji prožívat, i tvoji blízkost a i to, že mluvíš k nám, Pane, promlouváš do našich srdcí. A tak prosím tě za to, aby si odstavil všechny překážky, které by bránily k tomu, aby jsme tak porozuměli tvému slovu, které budeme slyšet ještě od bratra kazatele, to slyšila. Tak, drahý Pane, prosím tě za to, vyprošuju požehnání pro tento den, vyprošuju požehnání pro nás, pro kazatelnou i pro internetový posluchač. A vyprošuju požehnání i pro ty, kteří budou naslouchat přes internet, kteří jsou na lůžkách. A tak prosím tě, Pane, za Jindřišku, za Pane, ty víš, že potřebuje i naše modlitby. Tak i, Pane, potěšuj, povzbuzuj. A tak, Pane, prosím, požehnej i bratu kazateli tam, kde je, i na dovolené, a tak, Pane, prosím tě za to, prosím, požehnal a dál ten odpočinek, který tolik potřebuji. A tak, drahý Pane, já ti děkuji. Děkuji ti za bratra kazatele, já budu pospíšila, který nám bude předávat tvoje poselství, a prosím tě za to, abys mu požehnal to slovo, které nám bude předávat, aby jsme požehnali v osobním životě a celý jeho rodině. A tak, drahý Pane, děkuji ti za tvoj lásku, že tak můžeme se tady společně radovat, že patříme k tobě, že máme tu vysadu, že jsme Boží děti. Tak, drahý Pane, já ti děkuji za to, že jsi se přiznal k nám a ke mně, Pane, že jsi mi dal život věčný. A tak tě chválím za to, ale i mám veště, Pane Ježíši Kriste. Amen. Drahý Pane Ježíši, já ti děkuji za to, že jsem opět zde dnes ráno, když mohl vyslechnout tvé Boží slovo, uspátra kazatele.
Ale tak spíš, prosím tě, protože mě bylo to kazatel výkla tvého Božího slova, protože nevím se zašli milostně v našem zboru, jsem se zdrojil třičku, prosím tě, do tím sešli, protože jsem takhle ty slova tak měl věře. A nebo že ještě jsem mu budu zabrat jako ze své hláška, co já vidělo, co jsou nám vyvolené v Německu, prosím tě, ochraň mě, ať se dá ty zpátky, pro zátku. Ještě jednou poženej, Drahý Pane Ježíši Kriste, tak já ti moc děkuji, že jsi nám dal povstat do dalšího rána z tvé milosti a lásky a že jsi nás tak ze své lásky a milosti shromáždil zde na tomto místě pod vliv tvého slova a tak tě chceme oslavovat, Pane, i z tohoto místa a děkujeme ti, že ty jsi Bůh plný milosti, lásky a dobroty a že ti tak můžeme svěřovat všechny naše těžkosti, problémy, břemena, která nás tíží a že ty nám ve všem pomáháš je unést i zkoušky, Pane, a které nás tak potkávají v životě a že nám ve všem chceš pomáhat a že se můžeme na tebe ve všem spolehnout a že ty nás nikdy nesklameš a nezradí, že jsi věrný Bůh, i když my jsme tolikrát nevěrní. A taky děkuji za slovo, které máš pro nás připravené a tak prosím, aby si bratru kazateli požehnal i dnešní zvěstování tvého slova výklad a aby i nám si připravil a otvíral srdce pro tvé slovo a by se tak mohli, Pane, přinést ten užitek a tvé slovo posílat dál, nejen skrze ústa, ale i skrze naše životy. A tak se oslav, Pane, a tak ti za všechno děkujeme a chválíme. Amen. Pane Ježíši, děkuji ti za tento dnešní den, děkuji ti za to, že můžeme tady být, tak ti děkuji i za to, co nám dáváš, nebo za všechno, co pro nás děláš. Děkuji ti i za to, že můžeme k tobě přijít kdykoliv a s čímkoliv, za to, že k tobě můžeme přijít z naší těžkostí, starostí nebo i s každou naší radostí, tak ti za to všechno děkuju a tak tě chci prosit i o to, aby si nám požehnal i to slovo, které i dnes uslyšíme i celou dnešní bohoslužbu, tak ti za to děkuju. Amen. Amen. Děkujeme ti, Otče nebeský, za tento dnešní nedělní den. Děkujeme ti, že ve jménu Pána Ježíše Krista jsme se mohli sejít na tomto místě, aby ty si k nám hovořil skrze svého služebníka. Prosíme tě, Pane, aby ty sám si nám požehnal tuto chvíli, aby jsme rozuměli slovu tvým. Nech je oslaveno a vyvýšeno tvé svaté jméno. Amen. Amen. Já ti děkuji, Pane Ježíši Kriste, za dnešní ráno, za to, že jsme se tady mohli shromáždit ve tvém jménu. Děkuji, že i když je náš bratr kazatel na cestách, že jsou vždycky ochotní bratři sloužit a zastoupit ho. A tak ti moc děkuji, že bratr Jaroslav Pospíšil je tady mezi námi a tak moc prosím, aby jsme požehnal výklad tvého slova. Děkuji za všechny, kteří dneska slouží a moc prosím, aby se nás tvoje slovo dotklo, abychom měli srdce otevřené pro to, co uslyšíme. Pane Ježíši Kriste, já ti tak moc děkuji za to, že jsme tě mohli poznat jako svého spasitele a že ti můžeme svěřit všechno, co nás trápí a že ty nás nikdy neopustíš, že jsi naší skálou a podporou, oporou a přítelem. Díky, Pane, za všechno, díky, že já jsem tě mohla poznat. Chválím tě. Amen. Amen. Pane Ježíši, ti taky moc děkuji za tenhle den, co jsi děkuji za skvělá. Děkuji za to, že tě můžeme chválit a taky, že jsme se mohli začínit a slyšet tvoje slovo. Tak moc tě prosím, dej tak, ať to slovo je k nám mluvený ve tvým duchu a v pravdě. Tak moc tě prosím, ať připrav naše srdce pro to slovo, ať tak tam to zrno zapadne a vydá tak mnohý užitek. Tak moc tě prosím, dej, ať tak máš radost z celého našeho společenství, tak moc tě prosím, bož všechny hrádle, který by se tak dělal tady snažil nastavit. Tak moc tě prosím, že to mezi námi, tak kdeže ti to mezi námi dozvědět. Amen. Děkuji ti, Pane Ježíši, za tu tvoji velikou milost, že jsi nás zachoval až do této chvíle a že jsme mohli přijít pod vliv tvého slova. Tak dej, aby v našich srdcích byla připravena půda, když ti budeš rozsívat tvé slovo, aby zapadlo a přineslo užitek, který ti očekáváš. Tak prosíme, dej, aby tvé slovo tak mocně bylo hlásáno
a dotýkalo se našich srdcí, tak tě prosím o tvoje požehnání, o tvoji blízkost, aby si s námi zůstával, aby si nám požehnal to, co budeme slyšet. A tak prosím, aby si požehnal na všech místech, kde bude dnes tvé slovo zvěstováno, aby ty jsi byl oslaven a vyvýšen. Amen. Amen. Pane Ježíši, tobě děkujeme za novou tvoji milost, že opět jsme mohli přijít na toto místo a tak naslouchat tvému hlasu. Děkuji ti, že ty už od rána k nám promlouváš a ukazuješ nám, aby na ní jsme nebyli sami, ale všechny naše těžkosti i starosti jsme svěřovali tobě a ty nám je pomůžeš nést a zbavit nás jich. A tak ti za to děkujeme, že tak můžeme činit. Tak tě chceme prosit, abys nám požehnal i dnešní shromáždění, i dnešní slovo. Prosím, aby si požehnal i bratru kazateli Jaroslavu Pospíšilovi, aby tak si ho naplňoval svým svatým duchem, aby tak nám mohl vyřídit to, co ty nám chceš skrze něho říct, aby tak jsme tak mohli být naplněni tím duchovním pokrmem, aby jsme se tak mohli odnést do příštího týdne a tak mohli jsme tak z toho žít. A tak se ti odevzdáváme do tvých rukou a věříme, že ty budeš mezi námi a za to ti moc a moc děkujeme. Amen. Amen. S tím posaďte se. Když tak bratr Zdenek mluvil o té potěšující tak zprávě, že můžeme za Pánem Ježíšem přijít kdykoliv, že on nás má ve své péči, když to tak nějak shrnu, tak mi vystalo na mysl i taková ta smutná věc, která je naší v takové přirozenosti a to, že za Pánem Ježíšem chodíme převážně právě když nás něco trápí, ale my máme chodit za Pánem Ježíšem i v době, kdy jsme v pohodě, kdy jsme veselí, kdy se radujeme. A to bychom měli mít na paměti každý den, že nejenom když nás něco tíží, tak nás Pán Ježíš slyší, ale on nás slyší vždycky. My se s ženou modlíme, a jako samozřejmě vy taky se modlíte za své přátele nevěřící, tak máme vždycky takovou tu naději, když přijde něco právě těžkého do jejich života, kdy jsou tak jako otevření právě pro nějakou konzultaci s námi o Pánu Ježíši, o víře, kdy tak je možnost se zmínit. A tak vždycky tak doufáme, že to je to období, kdy se to může zlomit. A pak samozřejmě díky Pánu jeho milosti se to ta situace zlepší, ale právě se zapomene na to, co slyšeli, ale Pán má svůj čas a nedávno jsme slyšeli tady, že když se modlíme mnoho let za některý lidi, tak Pán má prostě svůj čas a může to změnit v těch posledních chvíli života, tak ani to nevzdávejme a modleme se dál a buďme věrní. Děkujeme za slovo a za povzbuzení toho, že Bůh je věrný, i když my jsme nevěrní. Chtěl bych tedy poprosit o oznámení bratra Martina. Máme zde několik oznámení a to první je, že v úterý máme modlitevní večer a ten bude probíhat i v tomto letním týdnu. Začátek modlitevního času je v 18 hodin a každý z vás je na něj zván. Úklid zborového domu připadá v tom příštím týdnu na rodinu Maslichovu. Děkujeme všem vám, kteří tuto službu děláte.
Narozeniny si v uplynulém týdnu připomněly tři členky našeho sboru, a to sestra Ester Wernerová, sestra Jolanda Salabová a sestra Daniela Žibrická. My vám přejeme na základě písma, a to z Žalmu 54, 6. verše, mnoho božího požehnání. Stojí zde: avšak Bůh mi poskytuje pomoc, panovník je s těmi, kdo mě podpírají. V pátek jste srdečně zváni na biblickou hodinu, začíná v 18 hodin, a nedělní bohoslužba, na kterou též srdečně zveme, začíná v 9 hodin a 30 minut. Tolik z našich oznámení, nyní se můžete přidat vy s vašimi pozdravy. Přivážím vám pozdrav od našich bratří a sestry z kapelského sboru i od mojí manželky. Děkujeme. Ano, děkujeme za pozdrav z kapelského sboru. Pavel, prosím. Ano, děkujeme za toto oznámení svatby. Má ještě někdo nějaký příspěvek, co by mělo zaznít? Pokud ne, budeme zpívat společnou píseň číslo 75 a při této písni bude vybrána dobrovolná sbírka na Boží dílo. A po této písni prosím báseň sestru Marcelu Burešovou. Číslo 75, píseň. Thank you.
Poslední údery. Celý svět jako jedno rozbouřené mraveniště hemží se lidmi. Všichni pospíchají, jedni tím a druzí jiným směrem. Všichni pospíchají, však neznají cíle, nemají radosti, v svých duších smutek tají a když na tvářích zjeví se jim smích, v tom smíchu slzy ukrývají. Nevědí kudy kam, nevědí, proč na světě žít, nevědí, kde ztratil se ze světa pokoj, nevědí, kde najít ten pravý klid. Znavení znají jen na světě samý spěch a schon, prý moderní doba je toho důvodem as. Ne. To na věži nebeské v pohyb se dává už boží zvon. Kolikrát zazněl, již kolikrát slyšel celý svět, ten jeho mohutný hlas. Kolikrát zazněl a kolikrát vyzýval, ještě je čas. Kolikrát slyšel ty jeho údery celý svět bít. Když země se třásla, když uragán zuřil, když války sehnaly se světem, když hynul a umíral lid, když lidská moc svou jednou rukou vyplenila lidí miliony a druhou chtěla strhnout z nebe boží zvony, utlumit jejich neúprostný naléhavý tón, chtěla umlčet boží zvon. Umlčet boží hlas a zastavit. Zastavit čas. Na nebeské věži však boží zvony i dnes naléhavě mocně znějí. 12. hodinu odbíjejí. Čas blízko je. O, pojďte všichni bloudící, uspěchaný, uštvaní a znavení. Pojďte z tohoto labyrintu zlých a bludných cest. Slyšte ten mocný boží zvonů hlas, jež vyzvánějí snad poslední milosti čas. Čas je blízko. Nečekej, až zazní boží zvon, poslední úder a poslední krát. Je pozdě. Ty budeš před Bohem tváří v tvář, před soudcem stát a víš, nač se tě bude ptát. Proč nechceš pro Ježíše žít, když slyšel jsi tolikrát nebeské zvony znít? Slyšel jsi tolikrát ten jejich hlas. Dnes Ježíš ještě čeká věz. Tak rozhodni se dnes a odpověz. Dnes ještě je čas. Amen. Ano, ještě je čas. Utkvěla mi věta, že mnozí se snažili umlčet boží hlas. A díky Bohu za to, že to nejde. Že dokud Bůh chce mluvit, tak mluví. Během historie se to mnohokrát lidé snažili docílit, ale nejde to a kvůli tomu, kvůli boží milosti jsme tady. Kvůli tomu, že se to nemůže lidem nikdy povést. Ale Bůh, když bude chtít přestat mluvit, tak přestane a ten čas se blíží. Tak ještě, ale teď je ještě ten čas. Tak uposlechněme i vy, kteří jste tady a nepřijali jste Pána Ježíše Krista ještě do svého života, nebo vy, kteří nás sledujete přes internet. Mladý zaspívá teď jednu píseň. Já je doprovodím. Nesedím proto, že mě bolí nohy, ale protože jsme nemohli najít popruh, který bych zavěsil kytaru. Takže to bych chtěl tak trošku vysvětlit, proč sedím a proč nestojím. Po této písni prosím již bratra kazatele Jaroslava Pospíšila, aby nám vyřídil boží slovo.
svojí živej vody pít, chcem z tvojho slova stále žít, chcem v tvojí blízkosti vždy být, veď si můj Pán. Chcem z tvojí živej vody pít, chcem z tvojho slova stále žít, chcem v tvojí blízkosti vždy být, veď si můj Pán. Hledám tvoju tvár, daj se mi nást. Hledám tvoju tvár, daj se mi nást. Hledám tvoju tvár, daj se mi nást. Hledám tvoju tvár, daj se mi z tvojej živej vody pít, chcem z tvojho slova stále žít, chcem v tvojej blízkosti vždy být, veď si můj Pán. Chcem z tvojej živej vody pít, chcem z tvojho slova stále žít, chcem v tvojej blízkosti vždy být, veď si můj Pán. Hledám tvoju tvár, daj se mi nást. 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 Milí sourozenci v Kristu, drazí internetoví posluchači, i toto je den, který učinil Hospodin, říká žalmista, proč? Abychom se v něm radovali a veselili. Nezáleží na tom, jestli je to den, kdy svítí sluníčko, nezáleží na tom, kdy je to den, kdy prší, nebo dokonce je bouře. Je důležité, že to je den, který udělal Hospodin. A udělal ho proto, abychom se v něm mohli radovat a veselit. Milí bratře Libore, myslíš si, že se někdo přizná, že netouží po občerstvení? Vzpomněl jsem si při té příležitosti na slovo katolického salesiánského kněze Vojtěcha Kodeta, který, když kázal na text Kdo žízní, přijď a napij se, tak na začátku řekl, ale kdo nežízní, tak nechoď. Řeknete si tvrdé? Odrazující? Ale pravdivé. Ten, kdo necítí touhu po občerstvení, ten ho také nečeká. Ten, kdo nežízní, ten také nehledá zdroj, vodu, osvěžení. V jedné modlitbě tu zaznělo, nebo ve vícero, touha po tom, aby nám Pán Bůh požehnal. Víte, jak si nebeský Otec přeje, abychom přijali požehnání, které pro dnešní den připravil? Vy jako rodiče víte, jakou máte touhu, aby vaše děti přijali to dobré, to, co jste jim připravili, co jim nabízíte. A jak vás to bolí, když vidíte, že ty děti proto nejsou otevřené, nejsou připravené, že mají svoji představu o tom,
co je pro ně dobré a co potřebují a po čem touží. Pán Bůh nám chce velice požehnat i ten dnešní den, ale záleží na každém z nás, jestli toto požehnání bude moci vstoupit do našich životů a my budeme opravdu osvěženi, my budeme úžasně posíleni a náš Pán bude oslaven. Rád bych s vámi dnes dopoledne otevřel Boží slovo, jak nám je zapsal Jan ve svém evangeliu v 2. kapitole od 13. po 25., tedy ten poslední verš této kapitoly. Evangelium podle Jana, kapitola 2., verš 13. až 25., kde ve jménu našeho Pána čteme toto slovo. Byly blízko židovské Velikonoce a Ježíš se vydal na cestu do Jeruzaléma. V chrámu našel prodavače dobytka, ovcí a holubů i penězoměnce, jak sedí za stoly. Udělal si z provazů bič a všechny z chrámu vyhnal. I s ovcemi a dobytkem směnárníkům rozházel mince, stoly zpřevracel a prodavačům holubů poručil: pryč s tím odtud, nedělejte z domu mého otce tržiště. Jeho učedlníci si vzpomněli, že je psáno: horlivost pro tvůj dům ve mně plane jako oheň. Židé mu řekli: jakým znamením nám prokážeš, že to smíš činit? Ježíš jim odpověděl: zbořte tento chrám a ve třech dnech jej postavím. Tu řekli Židé: 46 let byl tento chrám budován a ty jej chceš postavit ve třech dnech? On však mluvil o chrámu svého těla. Když byl pak vzkříšen z mrtvých, rozpomenuli se jeho učedlníci, že to říkal, a uvěřili písmu i slovu, které Ježíš pověděl. Když byl v Jeruzalémě o velikonočních svátcích, mnozí uvěřili v jeho jméno, protože viděli znamení, která činil. Ježíš jim však nesvěřoval, kdo je, poněvadž všechny lidi znal. Nepotřeboval, aby mu někdo o někom říkal svůj soud. Sám dobře věděl, co je v člověku. Modleme se. Ano, náš drahý Pane, uvědomujeme si, že stojíme před tebou, který v nás čteš jako v otevřené knize. Uvědomujeme si, že před tebou nemůžeme nic skrýt, nic nahrát, ale že ty vidíš pravdu. A tak nám dej tu milost, prosíme, a tu svobodu, když se nás budeš dotýkat, abychom byli ochotni přijímat tvoji vůli. Amen. Posaďte se, prosím. Už druhý rok žijeme v takových zvláštních podmínkách, které nám nedovolují, abychom mohli tak jako předtím vykonávat určité věci. Třeba i navštěvovat společná shromáždění. Dokonce to nebylo jednu dobu vůbec možné. Když jsem tu natáčel pro mládežnickou konferenci slovo, tak bratr, váš kazatel Boháček, mě říkal: tak si, bratře, zkus, co to je mluvit k prázdnému sálu. Oni mi tamhle dozadu na světlo dali smajlíka, abych aspoň měl nějaký opěrný bod. Zaznívala také taková dost touha, na jednu stranu výborné, že nejsme situaci, kdybychom mohli být v tom, na co jsme byli zvyklí.
A já jsem si musel položit otázku, Pane Bože, proč si tohle to všechno dopustil? Protože bez tvého dopuštění z naší hlavy říkáš, že ani vlas nespadne. Tak Pán Bůh už v mém případě asi hodně dopustil, protože už tam je příprava na parkoviště, ale nejenom pěšinka, ale trošku větší plocha. A Pán Bůh mě přivedl k tomuto slovu. K vyčištění chrámu. Když Bible mluví o tom, kde začne Boží jednání, tak říká, že to bude se mnou a s tebou, s jeho dětmi. Od církve Pána Ježíše. A kvůli církvi Pána Ježíše, ne kvůli tomuto světu, začíná to, co tu můžeme číst a co máme před sebou i dnešní den. Všichni evangelisté, Matouš, Marek, Lukáš, Jan, hovoří o vyčištění chrámu. Ale první tři, Matouš, Marek a Lukáš, kladou toto vyčištění až na konec. A někdo může nabít dojmu, že to bylo jedním z důsledků toho, co Pán Ježíš potom musel vytrpět. Jediný Jan klade vyčištění chrámu na samý začátek. Potom proběhnou ještě dvoje Velikonoce a od toho se také odvíjí domněnka, že Pán Ježíš pracoval poslední tři roky svého života, protože to takto máme zaznamenáno. Vyčištění chrámu, tak jak nám je podává Jan, na samém začátku to určuje i všechno to, co můžeme potom v Janovu evangeliu číst. Protože na samém počátku Pán přišel, aby vyčistil svůj chrám, místo, kde se má člověk setkávat se svým Bohem. Ale Boží slovo nás nenechává na pochybách, co je Božím chrámem. Říká nám naprosto bez obalu, že Bůh nebydlí v chrámech lidskou rukou udělaných. A to neznamená, že to musí být jenom ty naše modlitebny, ty naše budovy. Lidskou rukou udělané chrámy jsou i zbudovány z lidského úsilí, z lidského zbožnosti, z lidské nábožnosti. Ale Boží slovo nám říká právě v Janově evangeliu, my přijdeme se svým Otcem a příbytek u něj uděláme. Když bychom to vyjádřili slovy apoštola Pavla v listu do Korintu, tak tam čteme v 1. Korintským v 6. kapitole 19. verši. Či snad nevíte, že vaše tělo je chrámem Ducha Svatého, který ve vás přebývá a jejž máte od Boha? Nepatříte sami sobě. Bylo za vás zaplaceno výkupné, proto svým tělem. A kraličtí tam ještě, a tady pod čarou je dodáno i duchem, oslavujte Boha. Což pak nevíte, že jste, že vaše tělo je chrámem Ducha Svatého, tedy místem, kam Pán Ježíš říká, v tvém srdci. My přijdeme a příbytek si tam zbudujeme. Ve 3. kapitole 1. Korintským ve verši 16. Nevíte, že jste Boží chrám a že Duch Boží ve vás přebývá? A teď poslouchejme, kdo ničí chrám Boží, toho zničí Bůh. Neboť Boží chrám je svatý, tedy je to místo, které má být odděleno právě proto setkávání s živým Bohem. I já mám být ten, který se odděluje, aby se mohl setkat se svým Bohem.
Kdo ničí chrám Boží, to zničí Bůh, neboť Boží chrám je svatý a ten chrám jste vy. Může to začít někde jinde, než u vyčištění chrámu, mého a tvého srdce, mého a tvého života? A to neplatí, moji drazí, jenom pro nás, kteří jsme Pána Ježíše Krista. I o vás, kteří ještě Bohu nepatříte, patří toto slovo. Vy jste byli stvořeni, abyste byli chrámem Boha živého. Aby ve vás přebýval, abyste se s ním mohli setkávat. Víte, Bůh Izraele, to je Bůh, který neříká člověče, pojď za mnou. Už když byl zbudován první příbytek Boží, takzvaný stan setkávání, tak si ho Izrael nesl sebou. Bůh šel se svým lidem. Dnes jsou náboženství, která říkají, vy musíte přijít za Bohem sem a sem a sem. Ale Bůh Bible a Bůh Izraele byl Bůh, který šel se svým lidem. Přijdeme a příbytek učiníme. Budu v každé chvíli bolesti, úzkosti, radosti, štěstí, úspěchu, neúspěchu. Já chci být vždycky s tebou. Ale vám, kteří nepatříte Pánu Bohu, chci znovu připomenout to slovo. Kdo by chrám Boží ničil, znesvěcoval, toho zničí Bůh. My se potom podíváme na to, co tím Pán Bůh myslí. Jestliže mám být chrámem pro Ducha Svatého, tak také musím o své tělo i o svoji mysl pečovat takovým způsobem, aby byly pro Pána Boha přijatelné, připravené, aby byly tak svaté, jako on je svatý. Nejste sami svoji, říká tam apoštol Pavel. Bylo za vás zaplaceno, a to neskutečné výkupné. Byla to smrt jeho syna. Bylo to to, kdy my někdy zmiňujeme jenom ukřižování Pána Ježíše, ale jeho oběť začala už ve chvíli, kdy opustil slávu nebe kvůli mně a tobě. Když Bible říká, to, co na lidskou mysl nevstoupilo, lidské oko nevidělo, lidské ucho neslyšelo, to připravil Bůh těm, kteří se ho bojí, my ani si nedovedeme představit, co Pán Ježíš kvůli nám opustil. Čeho se vzdal, odkud odešel. Já se nedivím, že každou příležitost, kterou měl, tak využíval k tomu, aby se setkal se svým otcem, aby znovu obrátil své oči tam, odkud přišel. My jsme to četli, že když Pán Ježíš přišel o Velikonocích do Jeruzaléma a vešel do chrámu, našel tam prodavače dobytka, ovcí, holubů, penězoměnce, jak sedí za stoly. Udělal si z provázku bič a všechny z chrámu vyhnal s tím vším, co tam přinesli. Ten stesk nemůžeme už to, na co jsme byli zvyklí. Nemáme to, co bylo předtím, ale my si musíme položit otázku, bylo to opravdu tak dobré? Bylo to hodné toho, aby se to nazývalo chrámem Boha živého? Když Pán Bůh dopustil tyhle ty věci, aby nám to vzal, protože teprve tehdy člověk uvidí, když je mu odejmu to, co předtím měl. Někdy si nedokážeme vážit toho, co máme.
společného obecenství. Máme proti sobě nejrůznější věci, většinou úžasně malicherné. Víte, ten, kdo netouží, ten, kdo nežízní, tak ten většinou má čas na to, aby se rozhlížel a hodnotil tu vodu a to občerstvení, které je připravené. A to se mu nelíbí to, a to se mu nelíbí tamto, a to má výhrady vůči tomuto, a vůči támhle tomu. Teprve ve chvíli, kdy to Pán Bůh vezme, Bible říká, já jednou zlomím hůl chleba. Ne toho vezdejšího, ale slyšení slova Hospodinových. A teprve potom poznáte, co to je. Dokud se tě Pán Bůh dotýká, dokud jeho slovo působí tak, jako to čteme ve Skutcích apoštolských a pocítili bodnutí ve svém srdci, chval Pána Boha. Protože to je ještě známka, že mu na tobě záleží, že to s tebou ještě nevzdal, že ještě touží potom vyčistit to místo, aby si znovu mohl v plnosti přijímat požehnání, aby si mohl znovu v plnosti žít se svým Bohem. Když si otevřeme třetí knihu Mojžíšovu, 5. kapitolu, ono už to začíná ve 4. a v dalších pokračuje, ale já přečtu z 5. kapitoly 3. Mojžíšovi, od 1. verše. Prohřeší-li se někdo tím, že slyšel vyslovit kledbu a byl toho svědkem, ať už to viděl, nebo se o tom dozvěděl, jestliže to neoznámí, ponese svou vinu. A nebo když se někdo dotkne čehokoliv nečistého, buď z dechliny nečistého divokého zvířete, nebo z dechliny nečistého domácího zvířete, nebo z dechliny nečisté drobné havěti, i když mu to nebylo známo, je nečistý a provinil se. Tady skončím a budu pokračovat od 7. verše. Jestliže není v jeho možnostech obětovat beránka nebo kůzle, přinese Hospodinu jako pokutu za prohřešek dvě hrdličky nebo dvě holoubátka. V 11. verši čteme, jestliže není sto dát ani dvě hrdličky nebo dvě holoubátka, přinese ten, kdo zřešil jako dar desetinu efy bílé mouky v oběť za hřích. Efy mouky bylo 36 litrů. Tak si spočítejte, kolik je desetina. A mohli bychom tak pokračovat dál, dokonce potom je tam i řečeno, že kdo není schopen ani tohoto, tak přinese oběť, jejíž výši určí kněz. Co tím chci říct? Ono to bylo velmi pohodlné mít všechna ta zvířátka pěkně v chrámovém nádvoří. Protože když jste nějaké to zvíře vedli, když jste nesli i tu efy, tu desetinu efy bílé mouky, tak bylo na vás vidět, že jste zřešili, že jste se dopustili něčeho, co bylo proti Pánu Bohu, co bylo proti vašemu bližnímu, co prostě bylo proti tomu, co Pán Bůh řekl. A když vás lidé viděli, tak si říkali, aha, tak on se dopustil tohoto a tohoto. A tak to pěkně schovali do chrámu. Také měli přivést zvířátko bez vady. A teď si představte, kdyby ho hnali, já nevím jak daleko, tou cestou, jestli by ještě došlo bez vady. No tak si to všechno takhle pěkně dali na jedno místo. Všimněte si, že Pán Ježíš jim nevyčítá, co tam mají, ale kde to mají. Na místě, kde se měli setkat s Bohem,
kde měli uslyšet jeho hlas, kde měli s ním hovořit. Člověk už je takový. Víte, jak se tam asi handrkovali o ty ceny těch zvířat? Prodavači chtěli vydělat, tak nasadili laťku. A teď se tam smlouvalo. Na místě, kde mělo být ticho, na místě, kde měl člověk být stišený a jak říká žalmista, v tichosti očekávej duše má na Hospodina. Moji milí, přicházíme i do svých zhromáždění už stišeni nebo až tady. Rezonují v nás nejrůznější zážitky, rezonují v nás nejrůznější pocity. A my s tím přijdeme, jak chceme potom slyšet ten tichý a jemný Boží hlas. Jak chceme, aby nás Pán Bůh oslovil, když jsme plni hluku, když jsme plni svých vlastních představ, dokonce i tak, že se za ně modlíme. Ale Boží slovo nám říká, jo, modlíte se, ale abyste vynakládali na to svoje. Vrátím se znovu k apoštolu Pavlovi, ale tentokrát do epištoly Římanům, do 8. kapitoly. A tam od 26. verše máme napsáno. Tak také duch přichází na pomoc naší slabosti. Která spočívá v čem? Vždyť ani nevíme, jak a za co se modlit, ale sám duch se za nás přimlouvá nevyslovitelným mlkáním. Ten, který zkoumá srdce, ví, co je úmyslem ducha, neboť duch se přimlouvá za svaté podle Boží vůle. Vždyť ani nevíme, jak a za co. Pán Bůh nepotřebuje přijít a podívat se do našeho srdce, za co se chceš modlit, to on ví. A on dokonce dřív, než ty se za to chceš modlit, tak o tom ví, říká Boží slovo. Ale on tam přichází, aby uslyšel, za co se chce modlit Duch Boží, který zpytuje Boží hlubokost a který ví, co je Boží vůle. I pro tebe, a který se za tebe modlí tak, jak ty se nedokážeš modlit, protože to jsou věci, které nemůžeš vyjádřit svými slovy. Už starý zákon říká, není mé myšlení, jako je myšlení vaše. Ale jako nebesa převyšují zemi, tak převyšuje mé myšlení vaše. A jenom duch Boží, který zpytuje tyto hlubokosti božské, ten ví, za co a jak se modlit. A proto říká Boží slovo, copak nevíš, že jsi chrámem Ducha Svatého, proto nás tak varuje, abychom nezarmucovali Ducha Svatého, abychom se mu neprotivili, abychom nedělali nic, co by ho zaplašovalo z našeho života, protože tím ztrácíme toho nejúčinnějšího přímluvce. A proto Pán Ježíš tady všechno to, co tam bylo, tak to vyhnal a říká, pryč s tím odtud, nedělejte z domu mého otce tržiště, když o tom mluví zbývající evangelisté, pojďme od Lukáše, tak tam můžeme číst, že Pán Ježíš, když vešel do chrámu, začal vyhánět ty v kapitole 19. ve verši 45. a dále. Začal vyhánět ty, kdo tam prodávali a řekl jim je psáno, můj dům bude domem modlitby. My sice říkáme, našim budovám modlitebny, ale ruku na srdce.
kdy ses tu naposledy opravdu modlil? Kdy jsi mluvil se svým Bohem, jak říká Anna, z potřeby svého srdce? Kněz jí domlouvá, říká, prosím tě, vystřízlivěj, budeš ještě dlouho opilá? A ona říká, já mluvím z bolesti a z potřeby svého srdce s Hospodinem. Já nemůžu přestat. Tak potom už jsme tomu začali říkat shromáždění. Ale i to někdy pokulhává. Což pak nevíte, že jste chrámem Ducha Svatého, který ve vás přebývá a který přichází na pomoc vašim dlobě, protože nevíte, za co a jak a kdy se modlit. Kdo si pověděl, každá modlitba je vyslyšená. Jenom je rozdílný čas, kdy se to stane. Není to kvůli Pánu Bohu, ale je to kvůli mně a kvůli tobě, kvůli nám. Protože potřebujeme dozrát, potřebujeme být dovedeni a dopěstováni do toho správného času, aby Pán Bůh tu modlitbu mohl vyslyšet. Kdyby to bylo předčasné, tak se stejně nestane to, co Pán Bůh říká. Když Marek mluví o vyčištění chrámu v 11. kapitole, tak tam můžeme číst v 16. verši. Nedovoloval Pán Ježíš ani to, aby někdo procházel nádvořím s nádobou. Nedovoloval ani to, aby někdo procházel nádvořím chrámu s nádobou. Oni totiž, Izraelité, byli takový vykukové, že cestu ze severu na jih Jeruzaléma si zkracovali právě přes nádvoří chrámu. Tam, tudy to bylo nejblíž. Tak proč se dřít s tím, co nesu, nějak déle, než je potřebí, já si to zkrátím. My jsme četli v té třetí Mojžíšově, že už starý zákon říkal, prohřešil-li se kdo tím, že slyšel vyslovit kletbu a byl toho svědkem, ať už to viděl nebo se o tom dozvěděl. A když bychom tam pokračovali, když se tedy tady, anebo když někdo nerozvážně pronese přísahu, že udělá něco zlého nebo dobrého, vším, k čemu se člověk přísahou nerozvážně zavázal, i když mu to nebylo známo, ale potom se to dozví, každou jednotlivostí se provinil. Když se tedy čímkoliv z toho provinil, ať vyzná, čím se prohřešil a přivede k Hospodinu jako pokutu za prohřešek, jehož se dopustil samici z bravu, ovci nebo kozu v oběť za hřích. Naše city, naše podvědomí, to jsou všechno věci, které jsou možná nepatrnou částí naší osobnosti, ale nad kterými také Duch Boží chce panovat, chce vládnout, chce je naplňovat. A apoštol Pavel říká, to, co je dobré, co zasluhuje chválu, o tom přemýšlejte. A co my všechno necháme, aby prošlo naší myslí? Kolik zlých věcí, kolik zlých řečí i o svém bratru, o své sestře, kolik všelijakých pomluv, k čemu všemu my se zavážeme, co všechno jsme Pánu Bohu naslibovali, když nám takzvaně teklo do bod. A co jsme z toho splnili? Už starý zákon říká, je potřebí, aby i od tohoto byl vyčištěn
chrám tvého života. Nedovoluj, aby tam bylo proneseno cokoliv, aby si tam tudy nepřítel zkracoval svou cestu, protože tě to znesvěcuje. A ten, kdo znesvěcuje chrámu Božího, jsme četli, toho zkazí Bůh. To nejsou maličkosti. No, komu škodí, co já si myslím? Co mi prochází myslí, co mi prochází srdcem? Možná tomu člověku ne, ale tvému obecenství s Bohem to škodí. Když potom se podíváme do Matouše, tak ten nám v kapitole 21. říká od 14. verše, ve chvíli, kdy Pán Ježíš vyčistil ten jeruzalémský chrám, přistoupili k němu v chrámě slepí a chromí a on je uzdravil. Do té doby v chrámě bylo všechno krásné, probíhal tam úžasný náboženský provoz, vrchní kněží, zákonníci, farizové s tím byli úplně spokojeni, ale slepí zůstávali slepými, hluší hluchými, chromí chromými, prostě nic nepřicházelo k tomu, že by lidé byli uzdravováni. Kolik lidí projde našimi shromážděními, kolik lidí projde i tím chrámem našeho srdce a zůstávají nemocní. Zůstávají neosvobození. Zůstávají slepí a hluší k tomu, co je Boží. Proč? Protože můj a tvůj chrám si nenechal vyčistit. Tam, kam přichází Pán Ježíš Kristus, tam už ten chrám nemůže zůstat takový, jaký byl do té doby. Pokud chceš, aby v něm zůstal Kristus. Boží slovo říká, nebude se nesnadnit můj duch s duchem vaším. Ne, ne. Chcete si nechat své? Nechte. Ale pamatujte, že s tím vším vás Bůh přivede na soud. Jak je úžasné nechat vyčistit ten svůj chrám. Ať si říká, kdo chce. Ať si ukazuje na to, jaký jsem byl, protože takový jsem byl. Od setkání s Kristem můžeme číst, že on dělá co? Všechno nové. Ano, takový jsem byl. Apoštol Pavel dokonce může dodat, a co se týče zákona, byl jsem bezúhony. Ale když přišel Kristus, tak najednou v jeho přítomnosti dochází k uzdravování lidí, dochází k otevírání očí slepých, uší hluchých. Najednou jsou získáváni ti. Divíme se, že v našich obecenstvích se nic neděje. Pojďme k Pánu Ježíši Kristu, pojďme k tomu, který čistí chrám. A to takovým způsobem, že pak, když tam přijdou slepí a chromí, tak jsou uzdraveni. A víte, co se tam ještě děje? Když velekněží a zákonníci viděli jeho udivující činy, a teď poslouchejte, i děti volající v chrámě Hosana synu Davidovu, rozhněvali se a řekli mu, slyšíš, co to říkají? Ježíš jim odpověděl, ovšem, nikdy jste nečtli, z úst nemluvňátek a kojenců připravil si schválu. V jakém postavení před Bohem jsi? Jsi sympatizant? To byli i ti, kteří
přijali 5 knih Mojžíšových, kteří začali vyznávat jediného Boha. Když Pán Ježíš mluví s tou ženou u studnice Jákobovi, tak ona sama říká, vy říkáte, že se má uctívat Bůh. V Jeruzalémě mě ho uctíváme nahoře Garizim. Máme každý svůj způsob a Pán Ježíš říká, přichází chvíle, kdy ani v Jeruzalémě, ani na tom anebo onom místě, ale v duchu a v pravdě budete uctívat toho, který k vám přišel. My jsme četli v Janovu evangeliu v té 2. kapitole že Pán Ježíš si udělal z provázků bič, všechny z chrámu vyhnal a teprve potom poručil pryč s tím odtud, nedělejte z domu mého otce tržiště. Nejdříve skutek a potom slovo. Už Jakub říká, víra bez slov, bez skutků je mrtvá. To je málo, když řekneš potřebnému, zahřej se, buď s Bohem, měj se dobře, ale neotevřeš mu své srdce. A co udělal Pán Ježíš? Pán Ježíš obětoval sám sebe, učinil nejdříve čin a potom říká, pojď za mnou, dej mi své srdce, staň se mým dítětem, v jakém postavení čekáš, až se setkáš s Bohem, jako jeho dítě, anebo jako sympatizant, nebo jako ten, kterému je to lhostejné, který se nevyjadřuje ani kladně, ani záporně, nebo dokonce v postavení toho, který brojí proti tomu všemu božímu a je jeho nepřítelem. I to je lepší, než být jenom lhostejným a odtažitým pozorovatelem. Protože i Saul z Tarzu odporoval Bohu. Pán Ježíš mu to musí říct, Sauli, Sauli, ty se mi protivíš, je ale těžké tobě proti ostnům se stavět. O, kéž by si byl studený anebo horký. Protože těmto dvěma skupinám Pán Bůh může pomoct, ale vlažným ne. Vlažní mají o sobě krásné mínění. Vlažní bohatý jsem, zbohatl jsem a nikoho nepotřebuju. Ani tebe, Pane Bože, ani od tebe nepotřebuju si nechat posloužit. Ten studený, ten zatouží potom, aby byl horký. Ten horký, ten touží potom, aby byl ještě vřelejší. Co měl Pán Ježíš ještě udělat? Aby si mu otevřel své srdce. Aby z tebe mohl opravdu mít chrám svého svatého ducha. Aby z tebe mohl mít to místo, kde se s tebou bude potkávat. Kde spolu budete mluvit. Kde spolu budete hledat odpovědi na nejrůznější problémy a na nejrůznější otázky tvého života. Pán Bůh má na to řešení. Pán Bůh má na to odpověď. Ale ty mu musíš dovolit, aby zbudoval místo, na kterém se budete setkávat. Horlivost pro tvůj dům ve mně plane jako oheň. Některé překlady mají, mě strávila. Horlivost pro tvůj dům. Horlivost proto, aby i ty byl domem Boha živého, aby i ty byl chrámem Ducha svatého, ta úplně strávila Pána Ježíše Krista na dřevě kříže.
On nejdříve konal. A teď tě volá. Teď tě zve. Jestliže tu je dnes někdo, jestliže je někdo dnes u svého počítače, kdo ještě není Božím domem, kdo ještě není chrámem Ducha Svatého, to znamená, že není očištěný krví Pána Ježíše Krista. Na místě Kristově tě prosím, dej se smířit s Bohem, dej očistit chrám svého života. Možná už nejsi na začátku. Víte, vždycky jsem žasnul při evangelizacích, že na výzvu reagovali děti. 8, 10, 12 leté. Co ty děti mohly mít za sebou asi za hrůzy proti Pánu Bohu? A 30, 40, 50, 70, ti seděli úplně v klidu. Jako by se nic nedělo. Pamatuj, ty se musíš setkat s Bohem. Musíš. Bible to říká. Uloženo je nám, lidem, jednou zemřít. A ty nevíš, kdy to bude, ty nevíš, za jakých okolností to bude, ty nevíš, jestli ještě budeš schopen ovládat své emoce a svoje rozhodnutí tak, aby si mohl říct, buď milostiv mně, bídnému. A proto říká Boží slovo, jestliže dnes uslyšíš ve svém srdci můj hlas, nezavři ho, prosím tě, ale dovol, abych tam mohl vstoupit a abych mohl začít čistit. Aby si byl chrámem Ducha Božího a Božím vlastnictvím. Když chtějí znamení, pro které to může dělat, tak on říká, zbořte ten chrám, který máte, s kterým jste tak spokojeni, na kterém pracujete už 46 let. Víte, jak musel být vymazlený, jak musel být vyčančaný, jak to tam všechno muselo fungovat, co jim to dalo práce, než tam našli místo pro ten dobytek, než tam našli místo pro ty směnárníky, než uvolnili místo, kudy si lidé zkracovali cestu. To byla makačka na bednu. Všechno to nějak skloubit a byli úžasně spokojeni. A Pán Ježíš teď říká, zbořte to a já za 3 dny mluvil o chrámu svého těla. O chrámu svého vzkříšeného těla. On skutečně za 3 dny zbudoval chrám. Chrám svého těla, kterým chce, aby si byl ty a já. Chrám, ve kterém se s tebou chce potkávat. Ve kterém ti chce žehnat, ve kterém ti chce zahrnovat a zaplavovat svojí láskou. Můžeš dnes odejít. Můžeš odejít jako ten, který posuzuje vodu. Můžeš odejít jako ten, kterému se nelíbilo to a ono. Ale už starý zákon říká, pamatuj, že s tím vším tě Bůh přivede na soud. Chceš se těšit v Bohu? Chceš mu dobrořečit? Chceš ho oslavovat? Pak se musíš narodit znovu. Musí z tebe být dítě. Musí z tebe být ten novorozenec. Co pak jste neslyšeli, že v ústech kojenců a dětí si Bůh zbudoval svoji slávu? Ne ve zbožných a zapčklých starcích, ne v zákonících a farizejích, kteří perfektně znali jeho slovo, věděli, kde je co, o čem napsáno. Když si Herodes zavolal kněze a zákonníky a ptá se, kde se má narodit Mesiáš, přesně mu to řeknou. Ale do Betléma nejdou. Ti, kteří tam dojdou, ti o tomhle tom všem vůbec nemají ani ánunk. Ale nechají se vést hvězdou. Nech se vést
tím světlem Božího slova. A nemůžeš se minout cíle, nemůžeš skončit jinde, než v náručí svého nebeského Otce. A tak mojí jedinou touhou je, aby z tohoto místa žádný z nás neodešel, aniž by se setkal s Pánem Ježíšem a dovolil mu, aby začal práci, a to tu nečistou, špinavou, uklizečskou, tu nejpodřízenější v mém a v tvém srdci. Aby z toho chléva se stal chrám Ducha Svatého. Amen. Bratři a sestry, nyní je čas se modlit. Modleme se za to, aby naši blízcí, kteří ještě neznají Pána Ježíše Krista, aby pocítili to bodnutí, o kterém mluvil bratr kazatel. To bodnutí, které můžeme pocítit jen, když k nám mluví Pán Ježíš Kristus. Ale nejen ti, kteří, nejen to bodnutí potřebují ti, kteří Pána Ježíše ještě neznají, ale přiznejme si to, potřebujeme ho i my. Když jsme hříšní a potřebujeme Pána Ježíše na každý den jeho odpuštění. Nechme Pána Ježíše Krista pracovat v našich životech. Prosím, abychom povstali, a kdo je veden Duchem Svatým, ať se modlí. Hezký Otče, tak děkuji za to slovo. Děkuji ti za tu naléhavost, kterou jsem vnímala už dneska ráno, už jsem se probudila, že čas je opravdu nachýlený k tvému příchodu. Tak hezký Otče, já tě prosím za milost pokání. Prosím tě za to, aby moje děti i můj manžel uslyšel, Pane. Aby měli oči k vidění, aby měli uši k slyšení, Pane Ježíši. Já ti tak děkuji, že ty jsi zemřel za každého člověka. Že jsi zemřel i za ty, kteří ještě v tobě nevěří. Děkuji ti za to, že ještě stále trvalo. Prosím, Pane, kež se děje vůle v rodině Burešových. Tvá vůle, Pane Ježíši, kež se děje v jejich srdci. Amen. Amen. Dobře, Pane Ježíši, já tě prosím za mě rodinu, za mě děti, za tvoje občata. Pane, aby si, Pane, tady nedobrou slovenu ve vnitru. I oni otevřeli svá srdce, chtěli, Pane, tě pustit do svých životů. Aby jsi proměnil jejich myšlení, aby taky oni uvědomili si, jak žijou, aby jsi jim otevřel to všechno, aby to pochopili, Pane, na čem záleží. A tak je předávám do tvých svatých rukou, prosím tě, Pane, za to, aby si měli na své peči, aby i v tuhle tu chvíli se dotykal, aby v tuhle tu chvíli, Pane, ucítili tvoji přítomnost, aby ucítili tvůj dotek. A tak ti předávám, Pane, i Syna, protože ty víš, že on mě přivedl k tobě, Pane, dnes byl ti ve světě. Tak ti, Pane, prosím,
ve jménu Ježíše Krista, zpěvuj se na kůru. Amen. Amen. Pane Ježíši, já bych si mohl prosit za to, abych tak se nespokojil s tím, že jsem ti odevzdal své srdce a tím, aby to všechno skončilo, aby tak ty si mě vedl stále blíž k sobě, aby si mě přitahoval, abych já chtěl se tebou přitahoval. Chci tě moc prosit taky za lidi, kteří tebe ještě nepoznali, aby tak se mluvil do jejich srdcí a aby tak měli tu touhu tebe poznat a tebe se vybrali. Amen. Svatý Bože, já ti moc děkuju za to, že ty jsi milující otec a ty nám toužíš požehnat. Děkuji ti za to, že ty jsi pro to učinil všechno a teď jenom na mě, jestli to chci přijmout a otevřu se pro to. Tak já ti moc prosím, aby si vyčistil i ten můj chrám, abych ti mohla plně sloužit. Amen. Děkuji ti, drahý Pane Ježíši Kriste, za tvé nádherné slovo. Děkuji ti, že tvé slovo je pravda, že tvé slovo je světlem na naší cestě. Tak já ti děkuji, že jsi nám připomněl, že naše tělo je chrám tvého svatého ducha. Děkujeme, že tak chceš vyčistit všechno to zlé, všechno to špatné, všechny naše hříchy z našeho chrámu, z našeho srdce. Tak chceme, Pane, ano, aby tak to naše srdce bylo stále čisté a aby si v něm přebýval a abychom pak tebe slavili, Pane, svým tělem, svým životem na každý den. A tak prosíme i za ostatní, Pane, kteří ještě tebe neuvěřili, aby se si jich dotýkal, ano, aby tebe víru přijali za svého Pána Spasitele, ještě tolik duší nespasených. A tak se za ně modlíme a věříme, že tvůj čas je ten dokonalý. A tak ti děkujeme za naši bohoslužbu, za to, že jsi byl mezi námi, že jsme tak mohli cítit tvoji přítomnost, tvoji milost a lásku. Amen. Amen. Pane Ježíši Kriste, já ti chci tak poděkovat za to slovo, které jsme tak slyšeli, za to, že tak nás vybízí k tomu, abychom byli, aby naše tělo bylo chrámem Ducha Svatého. A tak, Pane, chci poprosit za to, aby si nám v tom tak pomáhal, abychom tak na každý den to měli tak na paměti. Chci, Pane, tak prosit za naše blízké, aby tak si k ním promlouval, aby pocítili, Pane, to ten tvůj hlas ve svém nitru, ve svém srdci a mohli tak otevřít se pro tebe a ty si mohl vstoupit. Stejně tak, Pane, vyznávám, že tak potřebuju já tvoje slovo a tvoji blízkost na každý den a tak toužím, Pane, potom a prosím za to, abych byl připraven nejenom na shledání s tebou, až přijde ten čas, ale abych byl připraven na každý den se shledávat s tebou. Amen. Můžeme se prosím posadit. Děkujeme, bratře kazateli, za slovo, které jsme mohli slyšet. Tak rád bych vás pozval na příští neděli, abyste opět nám tady posloužil, ale není to možné. Pozvat vás můžu samozřejmě, ale slovo, které budeme slyšet příští neděli, tak se na něj připravuju já a to bych musel odmítnout tu službu a to si netroufnu před Bohem. Takže tímhletím i prosím za to, abyste se modlili za příští neděli a i za pátek, kdy budeme slyšet Boží slovo. Táta si připravuje slovo na pátek, abyste se za nás modlili, aby Duch Svatý pracoval v našich životech a mohli jsme vyřídit to, co máme vyřídit od Pána. Ještě jednou děkujeme za slovo. Než přiblížil se závěr dnešního shromáždění, ale než tak nastane, tak prosím Anetku o pozdravy. Děkujeme vám všem za pozdravy, ať už je to zblízka či zdaleka. A jsme moc vděční, že s tou trochou toho internetového vysílání, s tou trochou úsilí, můžeme i do vašich domovů přinášet velké požehnání, že Pán Bůh pracuje i ve vašich životech a ve vašich srdcích, ve vašich rodinách.
Buďte požehnaný. Zo srdce a srdečně vďaka za duchovné povzbuzení vaši internetoví posluchači Sobinovi Austrálie. Požehnaný deň, drahí bratia a sestry, vďaka Bohu za slovo, které můžeme znova počuť. Přiznám se, že s radosťou, velkou túžbou čekáme aj piatkové biblické služby a nedělně božé služby tiež. Ještě stále z postele počúvám služby Božie. Ještě musím s pauzami ležať a chodit. Nemůžem ještě sedět. Aké je to vzácné, keď víme, že aj za nás sa modlia. A my tiež můžeme sa podielať a na nesení si bremeň a sdielať sa s vámi. Srdečně pozdravujeme od dětí a až po tých drahých slabých. Pán Boh, žehnaj vás, drahý zbor, Jan a Eva Frntincovci. Vďaka Pánu Bohu za dar Pána Ježíša Krista. Děkujeme Pánu Bohu za dar Ducha Svatého. Děkujeme Pánu Bohu za dar kazatelů. Štefan Gabčan, tak i my moc děkujeme. Teď se přiblížil závěr dnešního shromáždění a mládež započala tento program, tuto bohoslužbu a také ji zakončí. Prosím, aby teda přišli dopředu a zakončí jednou písní. Vás bych chtěl poprosit, kteří jste mezi námi hosti, abyste vzali pozdravy do svých sborů všude tam, kde budete. Mocnou rukou svou, ať chrání tě.